Tak ahoj babi, teďka jsme na zmrzlině a škole, že já nemůžu být s náma, no. Ale je to moc dobrý a ta prodavačka byla no a já tě to tady přiblížím, protože já chci vidět, aby si viděl. Máte celý odmrzlený. Ale jo, já si myslím, že se to klukům líbí tady, jo. I bradu má zaprosenou čokolády, že jo. Podívej se. Ukaž se, Matýsku, no, ukaž se. No, hezky. Filipek taky hezky, no. No, tady mají kluci kola, no. Já jsem si dal limonádu s klukama, kofolu, tady tu drží. Třeba nebude takový horko, až ti bude líp, tak třeba taky budeš moc. Filip drží tu kofolu, že jsem si dal taky limonádu, ukaž babi, že jsem si dal tu kofolu, že ji držíš v ruce. No, museli se kluci občerstvit. No. To je druhá zastávka, prvé byla u těch klokanů a teďko tady, no. Takže jo. Přesně tak. Srandistí, no jo. Tak. Já už to zase to vypnu, ne? A už to pak dojedeme domů a ukážeme ti ty videa. Ať ti trochu pobavíš. Ten foťák je tady teda, ta kamera je tady. Jo. Tak, víš, Filipku, tak. A já ahoj. ahoj.